Ukážeme vám, co ukrývá půda Honzy Masaře z Hulína. V legendách se zaměříme na brejlovce, tedy lokomotivy řady 753. A v úžasných návratech si ukážeme jízdu vlaku k přejezdu s porouchaným přejezdovým zařízením. Když má děvče Střebové rádo svého chlapce, posílá mu na vojnu železniční Pražce. Mnozí z vás zcela jistě poznali, že jde o text písničky Pražce Pavla Dobeše, kterou by měl znát každý příznivec železnice. A jak text pokračuje? Před děvčaty Střebové chlubil jsem se silou, pozvedl jsem Pražec, načež odvezli mě s kýlou. Tak to je holý nesmysl, protože pokud zpívá o betonových Pražcích, tak ty holýma rukama vůbec nikdo nezvedne. Jak to vím? Inu, vyrazili jsme natočit reportáž o tom, jak se betonové Pražce vyrábí na nejmodernější lince KŠ Prefa ve Štětí, takže vím, kolik váží. Kolikže váží? To se dozvíte v první technicky mimořádně zajímavé reportáži. Železniční Pražce. Víte, kolik jich najdete na síti Správy železnic? 23 208 000. Z toho je 258 000 ocelových, 3 166 000 dřevěných a 19 784 000 betonových. A právě na ty betonové, nebo přesněji řečeno železobetonové, se zaměříme. S kamerou jsme se vydali do Štětí podívat se, jak se vyrábí Pražce PKK 13 na nejmodernější výrobní lince v České republice. Jde o Pražce určené pro běžný rozchod s pružným uchycením kolejnic pro hmotnost na nápravu až 25 tun a rychlost až 300 km za hodinu. Je to výroba systémem dlouhé dráhy, to znamená, že na délku 85 metrů se natahují ocelové předpínací dráty a potom v kuse vyrábíme zhruba 75 metrů dlouhý pražec, který se pomocí automatizované pily řeže na jednotlivé kusy a dál už poloautomatickou výrobou kolegové osazují vystrojování, pražce zrají v tomu určeném prostoru a expedujeme na plochu, kde je automatizovaný jeřáb. Možná si říkáte, co je na tom, trochu betonu a nějaká ta ocelová armatura. Budete překvapeni, jak složitá a precizní je a musí být výroba pražců, aby splňovaly všechny požadované parametry. Železniční pražec vlastně není obvyklý prefabrikát, protože je požadavky na jeho geometrii jsou mnohem přísnější, pohybují se v desetinách, někdy i v setinách milimetrů. Tomu jsme se museli trochu přizpůsobit a trochu se to naučit. Nebyli jsme na to z běžné prefy zvyklí. Současně je pražec velmi pod dozorem ať už státních orgánů nebo různých certifikačních dalších orgánů. Záruka na pražce je požadovaná 5 let od následujícího roku po zabudování, to znamená, když zabudujete na začátku roku, tak je to v podstatě 6 let a jinak uvažovaná životnost těch pražců je 50 let. Dost řečí. Jdeme se podívat na vlastní výrobu. Vše začíná očištěním formy od prachu a nečistot za pomocí čistícího vozu s výkonným vysavačem. Následně se aplikuje odformovací olej a na držáky se nasadí hmožinky se spirálami. Teď nastává fáze, kdy předáváme připravené předpínací dráty, včetně třmínků, na vozíku zeleném, na formu a potom ten vozík přes celou formu délky 80 metrů přejede a zatáhne dráty do forem a pak bude připraveno už k předpínání. V každém pražci je zataženo 12 drátů. Celkem je tedy potřeba pro jednu postel se 4 nosníky natáhnout 48 drátů, které jsou ukotveny na obou stranách a následně napruty zhruba o 60 cm. Tím se do výstuže vnese požadovaná předpínací síla. V našem pražci je předpínací síla přibližně 40 tun, která slouží k tomu, aby pražec držel pohromadě a když je zatížen zatížením od vlaku nebo od projíždějící soupravy, tak aby v betonu nedocházelo k tahovým napětím a tudíž k porušení. Důležitou fázi výroby je zajištění přesné polohy drátu ve formě. K tomu slouží třmínky držící dráty u sebe a stromečky fixující pozici výstuže. Jde o vysloveně ruční práci. Jakmile je hotovo, nastupuje betonáž. Teď právě vidíte probíhající betonáž specializovaným betonovacím strojem. Ten zvuk, ten hluk, co slyšíte, to je příložná vibrace, která je pod každou formou, která zhutňuje tu čerstvou betonovou směs. Ten čerstvý beton je dodáván automatickou kapslí. Každých 5 minut
přijede dodávka čerstvého 1,5 kubíku betonu z betonárny. Pozor, pro Pražce se používá nejvyšší kvalita betonu, kterou v běžné prodejní síti nemáte šanci koupit, takže si Pražec doma prostě nevyrobíte. A navíc jde o rychle tuhnoucí beton, což znamená, že za 18 hodin mají Pražce požadovanou minimální pevnost pro uvolnění předpětí a odformování. Než se tak ale následující pracovní den stane, míří vzorky betonu 15 cm krychle do laboratoře. Každý den provádíme 3 zkoušky na pevnost betonu v tlaku a 3 zkoušky na pevnost betonu v příčném tahu. Jsou to krátkodobé pevnosti po jednom dni, abychom věděli, že můžeme odformovat výrobky. Tady po úspěšně vyzkoušených vzorcích betonu můžeme spustit formy a uvidíme, jak se nám Pražce povedly. Pokud se povedly, zaměstnanci uvolní všech 48 drátů a vnesou do Pražců předpětí. A pak nastupuje do hry pila s jedním pracovníkem. Ta automaticky natahuje všechny souvislé řady nosníků z jedné postele, vyhledá správnou polohu řezu a postupně nařeže 128 pražců, které jsou na převracecím zařízení otočeny do finální polohy a míří k dalšímu stanovišti výrobní linky. Teď se nacházíme u zařízení pro laserové měření geometrických parametrů pražce. A hnedka kousek dál je mikroúderové zařízení pro označování datumem výroby. Tady za mnou probíhá osazování vystrojení pražce, uhlových vodících vložek, spon, gumových podložek podpatu kolejnice a vrtulí. Teď stojíme v místě automatického stohovacího jeřábu, který vystohuje pražce. My jsme investovali do tohohle prostoru, aby čerstvě vyrobené pražce byly ochráněny aspoň po dobu jednoho dne proti povětrnosti, proti slunci, sněhu, mrazu a mohly dobře dozrávat. Pražce čerstvě vyrobené díky hydrataci cementu mohou mít poměrně vysokou teplotu až 40 až 50 stupňů. Takhle horké pražce expedovat ven není vhodné. Po dozrání jsou přemístěny robotickým portálovým jeřábem na venkovní skládku, odkud jsou pak distribuovány odběratelům. Než ale začne distribuce, musí pražce projít posledními zásadními zkouškami. Tady se nacházíme v laboratoři, kde provádíme kontrolní zkoušky pražců na hotových výrobcích. Pražec zatěžujeme silou 21 tun a nesmí vzniknout trhlina delší než 15 mm. Tuto zkoušku provádíme na 2 kusech pražců za týden. Naše exkurze ve Štětí, kde dokážou ročně vyrobit až 100 000 kvalitních pražců na moderní lince, kterou najdete také například v USA, Austrálii či Koreji, pomalu končí. Nás ale zajímá ještě jedna otázka a proto se vracíme do výroby. Kolik litrů betonu je potřeba na výrobu jednoho pražce PKK 13 a kolik kilogramů vlastně nakonec váží? Hotový pražec náš má 320 kg a 127 litrů betonu. Podívejme se na to, co se dělo, děje a bude dít na železnici. Společnost RegioJet nasadila do zkušebního provozu dvousystémovou elektrickou čínskou jednotku výrobce CRRC pro rychlost až 160 km za hodinu, která měla původně sloužit dopravci Leo Express. Díky záběrům našich diváků Martina Žarnovického a Víta Slance se můžete podívat na jednotku řady 665 dlouhou přes 111 metrů z exteriéru, ale zavítáme i do interiéru, kam se vejde 300 cestujících. Pamatujete si, jak šéf Raineru Michael Lerry říkal, že v jeho letadle budou sedačky na stání? Tak tady v těchto vlacích se dostalo realitou. Já mám docela výhodu, že mám poměrně štíhlou postavu, že se tady vejdu, ale je to trošku oplácané, já nevím, jak bych to řešil. Mnohem pohodlnější ale business třída, která má hodně zajímavé uspořádání sedaček, že vždy sedíte a vedle máte stolek. Je takovým cik-cak způsobem řešené. No a když si sem sednete, pojďte se kouknout, je tady úplně půl místo na nohy. Takže tady si takhle lehnete. Nejvíce sedaček najdeme ale v klasické druhé třídě. Co se týče komfortu, tak taková prostě lepší regionálka. Specialitou této soupravy jsou tyhleto boží sedačky, které jsem nazval Love Seats. To je takové servo pro zamilované, třeba. No a když ne, tak je tady předová opěrka.
Vojto, čím je ovládání čínského vlaku jiné oproti českému nebo jinému evropskému výrobci? Já bych řekl, že ovládání je dosti podobné, protože vlastně ovládáme celou jednotku touto hlavní jízdní pákou, která vlastně sloučila jak pro jízdu, tak pro brzdu, a to můžeme vidět i na dnešních moderních soupravách i lokomotivách evropského trhu. Jaké jsou první dojmy z tohoto čínského vlaku? Tak podľa mňa je veľmi pekný, čo sa týka hlavne dizajnu, aj zvonku, aj znútra, a interiér pôsobí veľmi moderne, priestranne, a myslím, že pre cestujúcich bude veľmi atraktívny. Jo, je to hezký, akurát co sa mi ako moc nelíbí, třeba tady na těchto dvou místech, to pro člověka, který je jakoby má evropskou stavbu těla, tak se nevejde s nohama. Zkušební provoz by měl trvat 3 až 4 měsíce a pokud se osvědčí, objeví se podle RegioJetu více těchto jednotek na českých kolejích. Nádražní budova v Českých Budějovicích z roku 1908, která je zapsána na seznamu nemovitých kulturních památek, má za sebou největší přestavbu ve své historii. Podívejte se, jak vypadala v roce 2020 před zahájením prací a jak vypadá dnes. Byl jí vrácen původní vzhled a Správa železnic z ní vytvořila multifunkční objekt s obchody a nabídkou dalších služeb. Díky výtahům je zajištěna bezbariérovost. Celkové náklady dosahují zhruba 1 miliardu korun. A další velká rekonstrukce, která se rozjíždí. Tentokrát jde o pražské Smíchovské nádraží, které do 3 let získá zcela novou podobu a stane se součástí moderního přestupního terminálu. Celkové náklady jsou odhadovány na více než 5 miliard korun. Práce potrvají do roku 2027. 70. narozeniny letos oslavuje společnost AŽD, která vyvíjí, vyrábí a instaluje zabezpečovací, sdělovací, řídící a komunikační technologie pro železniční a silniční dopravu. V roce 1954 tato česká firma začínala s mechanickými a elektromechanickými systémy a dnes instaluje inteligentní digitální systémy. 70. let od vzniku firmy jsou krásné narozeniny. Je to cesta plodné, úžasné historie, kterou vlastně dláždili naši zaměstnanci, kteří byli motorem, kteří byli tou výkladní skříní naší společnosti. V současné době je společnost AŽD česká firma a my jsme na to pyšní. V současné době jsme motorem Evropy v těch nejpokročilejších technologiích. Viděli jste u nás digitální technologie, viděli jste roboty, viděli jste prostě dálková řízení, viděli jste přenosy přes družice, přes sítě 5G a další. Naše systémy můžeme zkoušet na našich privátních dráhách, na rozdíl od jiných. To je naše veliká výhoda. Takže já budu moc rád a udělám vše proto, aby naše firma v tom dalším rozvoji měla opravdu tu pozitivní budoucnost. Aktuálně technologie AŽD najdete nejenom v České republice, ale v dalších 20 zemích světa. České dráhy oznámily, že se mezi fanoušky velmi oblíbený Národní den železnice bude 21. září konat v České Třebové. V součástí budou expozice Svět historie, Svět změny, Svět zábavy a chystá se jedinečná noční světelná show. V programu se zúčastní řada parních, motorových a elektrických lokomotiv, nejmodernější vozidla Českých drah a připraven bude také kulturní program, koncerty a aktivity pro děti. Teď se podíváme na příspěvky vás, diváckých reportérů magazínu Pozor vlak. Pepa Výkolejka byl velmi plodný. Nádherně například natočil na Slovensku vlak Tatran, který opustil stanici Štrba a pokračuje směr Košice. Pro další video se vydal na pražské hlavní nádraží, kde zachytil scénu, která k ESO 362-167 zachraňuje Vindobonu v podobě rakouského Railjetu. A ještě jednou Vindobona, tentokrát český drak z Prahy do Gracu v čele s SM 362-161. Autorem videa je Adam Filipy.
Od Jana Záleského jsme dostali jedno parádní svařování. Ranní námraza v Hradci Králové vykouzlila při jízdě osobního vlaku neskutečné divadlo. Poslední divácké video, které tentokrát zveřejníme, je od Víta Slance, který zachytil v napajedlích novinku experimentální autonomní vozidlo AŽD 811-111 Edita, které vzniklo přestavbou z motorového vozu 810-111. Pokud se i vy chcete stát diváckým reportérem, posílejte své materiály přes www.uskovna.cz na pozorvlak@azd.cz. Děkujeme. A teď se podíváme na výherce plechových tabulek Pozor vlak za minulou soutěž. Rodinných domů ukrývají různá tajemství. My stoupáme v Hulíně na půdu vlak vedoucího osobních vlaků Českých drah Honzy Masaře. Chceme totiž vidět desítky tisíc starých jízdenek, které tam uchovává. Proč? Honza je totiž sběratel Edmondsonových, čili lepenkových jízdenek. Tak toto je moje celková sbírka, která činí 31 alb. Celkovém počtu 8906 kusů a je to od tratě 010 až po trať 368. Sezbírávám převážně Českou republiku, na slovenskou stranu pouze, kde zasahují tratě Bohumín Čaca, Lídeč Půchov a Skútu do Bratislavy, tak to mám ještě sezbíráno. Mám to seřazeno od roku 1918 až po konec lepenkových jízdenek v roce 2001. A můj sen je dostat se vlastně k datu 1839, kdy prakticky k nám přijel první vlak z Vídně do Brna. Honza sbírá jízdenky konkrétní tratě podle toho, jak reálně jednotlivé stanice a zastávky za sebou následovaly. Ideálně se snaží získávat jízdenky co nejkratší relace, aby co nejpřesněji kopírovaly trať od stanice ke stanici. Někdy má ale u konkrétní stanice nazbíráno i více jízdenek. To v tom případě, že v čase měnili jméno. Na stole mám věstníky ministerstva železnic, odkud získávám informace, kdy přesně ke kterému datumu vznikla ta změna názvu stanic. Chtěl bych poděkovat Alanu Bučkovi za informaci, který mi dodává díky těmto věstníkům a já se můžu odrazit vlastně od konkrétní změny názvu stanic či zastávek. Takže tady je třeba účinnost od 2. ledna 1949 se mění názvy Otrokovice na Gottwaldov Otrokovice, Zlín na Gottwaldov Zlín. Nejvíce jsem hrdý na trať Ústecko-Teplickou dráhu, kraj z Ústí nad Labem do Chomutova, ale na daný úsek, který je poddolovaný těžbou uhlí, a to je Oldřichov u Duchcova a Duchcov původní nádraží až do Starého mostu. Tak je to stanička Oldřichov starý, Starý Duchcov, Mezilehlé Břešťany, Mariánské Hradčice, a už jsme u samotného mostu Teplického nádraží. Tak toto je můj sběratelský koutek, kde odpočívám a relaxuji a tady vlastně vznikají veškeré informace ohledně lepenkových jízdenek, komunikace se sběrateli a taky z aukcí. Tady všechno začíná a končí. Ale chtěl bych, aby den měl aspoň 36 hodin, no, abych se tomu mohl věnovat čím dál víc. Ano. Honza schání jízdenky, kde se dá. Od kamarádů, kolegů, sběratelů či na webových prodejních portálech. Nejdále k němu jízdenka putovala z Londýna. Nejdražší byla zrovna ze zrušené staničky Bílá a tam je stála něco lehce přes 5000. Teda to bylo... Co to manželka? Držel jsem mírně
Odstup. Honza Masař má to štěstí, že jeho manželka je také vlakvedoucí osobních vlaků u Českých drah, takže má velké pochopení. A navíc Honza získává peníze rozprodejem pro něj nepotřebných jízdenek z půdy, které jste viděli v úvodu reportáže. Ty pořídil za pár flašek slivovice od chlapíka, co s nimi topil v kamnech. Tak pyšný jsem na všechny jízdenky ze zrušených tratí, ale jeden velikánský klenot, já tomu říkám Modrý Mauricius, mám jízdenku ze zastávky Heroltice, kde se prodávalo jenom asi 5-6 roků a od roku 1933 je definitivně neobsazená a nikdy už se tam prodávat jízdenky neprodávaly. Tak nejstarší jízdenku mám z dob Rakouska Uherska a sice z Pardubic a je to ještě ze státní dráhy z roku 1908. Tak mám ve sbírce i 100 tisícovou jízdenku, která je vlastně poslední a já mám ji věnovanou od bývalé paní pokladní, paní Stratilové z Hulína. V tuhle chvíli, co bych chtěl získat, tak je jakákoliv jízdenka ze zrušené tratě, která ze staré Tišnovky bych si strašně přál Jehnice. A z ostatních tratí, co mi ze Zborovic, třeba Kroměříž, Zborovice, Stratě, co mi chybí Šelešovice, teda to bych byl strašně rád, abych měl zkompletovaný celý tratě. Máte doma ony chybějící jízdenky? Pokud ano, udělali byste Honzovi Masařovi obrovskou radost, pokud byste jej kontaktovali přes jeho facebookovou stránku. Jsme v závěru reportáže a je jasné, že Edmondsonovi, tedy Lepenkové jízdenky, jsou dodnes fenoménem. Rozhodli jsme se proto natočit do dalšího vydání magazínu Pozor vlak reportáž o tom, jak se takové jízdenky vlastně tiskly. A věřte nám, máte se na co těšit. Ahoj všem! Počet dílů Legend už brzy přesáhne 50, ale až dosud jsme se nedostali k tomu, abychom připravili díl o jedněch z našich vůbec nejoblíbenějších lokomotiv. Dnes vám tento dluh splatíme a představíme si brejlovce původní řady T478-3 neboli ponovu řady 753. V roce 1962 byly schváleny základní parametry čtyřnápravových traťových motorových lokomotiv, které se měly stát hlavními aktéry náhrady parních lokomotiv na těch československých tratích, kde se v blízké budoucnosti nepředpokládala elektrizace. V té době ještě nebylo jasné, zda půjde o stroje s elektrickým nebo hydraulickým přenosem výkonu, a tak se obě verze projektovaly současně. Jako první byly v pražské lokomotivce ČKD v roce 1964 vyrobeny dva diesel elektrické prototypy dnešních známých zamračených řady T478-1. Pro jejich pohon byla využita přeplňovaná verze naftového šestiválce s válci o vnitřním průměru 310 mm, jehož původ sahal do období druhé světové války a ve zmíněném přeplňovaném provedení už pracoval na hranicích svých možností, tedy bez perspektivy dalšího zvyšování výkonu. Ovšem pro náhradu nejvýkonnějších parních lokomotiv ani jeho 1500 koní nestačilo, proto se v ČKD už od počátku 60. let pracovalo na vývoji nového typu naftového motoru s výhledovým výkonem až 240 koní na válec. Původně uvažovaný průměr jeho válců byl 220 mm a jako první byl v roce 1965 jeho 12-válcovou přeplňovanou verzí K12 V220DR vybaven jediný prototyp hydraulické zamračené T478-2001. Právě hydraulická část této lokomotivy ale byla zdrojem častých poruch a o moc lépe se v provozu nedařilo ani jiným v té době u státních drah provozovaným větším dieselhydraulickým strojům. Proto byl v další produkci československých motorových lokomotiv od druhé poloviny 60. let už jednoznačně upřednostňován elektrický přenos výkonu a v roce 1967 se v ČKD naplno rozběhla sériová výroba zamračených řad T478-1 a 2. Současně s ní ale probíhal také vývoj nové generace motorových lokomotiv s už zmiňovaným novým motorem, kterému byl ještě před zahájením sériové výroby zvětšen průměr válců na 230 mm. A to už se dostáváme právě k brejlovcům,
kteří jsou čtyřnápravovými skříňovými motorovými lokomotivami se dvěma čelními kabinami obsluhy a centrální strojovnou. Služební hmotnost lokomotivy je necelých 77 tun, nejvyšší rychlost 100 km za hodinu a její přeplňovaný naftový motor K12V230DR má výkon 1325 kW při jmenovitých 11 otáčkách za minutu. Nejvíce prostoru uvnitř strojovny samozřejmě zabírá naftový motor s trakčním generátorem. Před zadní kabinou se nachází blok vodního chlazení motoru, které je dvouokruhové, přičemž každý okruh má ve střeše chladičové části dva hydrostaticky poháněné ventilátory. Hlavní okruh chladí blok motoru, hlavy válců a turbodmychadla, vedlejší pak olej pro mazání motoru. Dále můžeme ve strojovně najít ještě ventilátory chlazení trakčních motorů, kompresor, blok pneumatické brzdy a za přední kabinou měly všechny stroje z výroby také parní generátor PG500 pro vytápění vlaku. Ten však byl u části lokomotiv v rámci rekonstrukcí na řadu 750 s elektrickým vytápěním vlaku nahrazen topným alternátorem a u většiny zbylých strojů balastem pro dorovnání hmotnosti. Z výroby byly všechny stroje na podvozcích zavěšeny prostřednictvím 8 závěsek. V 90. letech ale bylo u části lokomotiv toto uložení změněno na řešení prostřednictvím pryžokovových sloupků. Dvojkolí jsou v podvozcích vedena prostřednictvím kyvných ramen, vypružených šroubovými pružinami. Uvnitř každé z kabin se na pravé straně nachází řídící stanoviště. Výkon dieslu se ovládá prostřednictvím řídícího kontroleru, uprostřed kterého je směrová páka. Za zmínku stojí také atraktivní design laminátových kabin lokomotivy, který je dílem průmyslových výtvarníků Bohumíla Míry a Milana Míška. Inspirací pro jeho návrh se autorům staly motocyklové brýle. Dva prototypy nových lokomotiv, označených řadou T478-3, byly vyrobeny v roce 1968 a ihned podrobeny náročným zkouškám jak u ČSD, tak na zkušebním okruhu v Cerhenicích. První stroj byl z výroby osazen druhým ze dvou vyrobených motorů K12V220DR, ale ještě během zkoušek došlo k jeho náhradě za nový motor K12V230DR, nastavený zkušebně na vyšší výkon 1470 kW. Současně s tím byl stroj změněn také trakční převod, aby mohl jezdit rychlostí až 120 km za hodinu. V tomto provedení ale trpěly jeho komponenty nadměrným opotřebením, proto byl po skončení zkoušek uveden zpět na parametry ostatních strojů. Sériová výroba brejlovců se rozběhla v roce 1970 a trvala bez delšího přerušení až do roku 1977. V celkem 7 průběžně vylepšovaných sériích vyrobila lokomotivka ČKD, včetně obou prototypů, úctyhodných 408 strojů této verze s parním vytápěním vlaku. V roce 1988 se jejich označení změnilo na novou řadu 753, ale některé z lokomotiv si tohoto označení dlouho neužili. Už v první polovině 90. let totiž bylo 165 strojů upraveno na možnost elektrického vytápění vlaku a přeznačeno na řadu 750. Tento krok byl zásadním milníkem na cestě k ukončení používání parního vytápění vlaku na českých a slovenských kolejích. Neupravené lokomotivy pak byly využívány většinou jen v nákladní dopravě. I přes počáteční problémy se spolehlivostí, zejména naftových motorů, se brejlovci postupně stali opravdu kultovními lokomotivami, atraktivními nejen mezi železničními fandy, ale i mezi běžnou cestující veřejností. Jejich ústup ze slávy pozorujeme až v posledních dvou dekádách v souvislosti s tím, jak se dopravci snaží převést své nejtěžší výkony do elektrické trakce a na neelektrizovaných tratích využívat v osobní dopravě hlavně motorové vozy a jednotky. Některé ze strojů se dočkaly ještě další vlny modernizací, třeba na novou řadu 753-7 s motorem Caterpillar nebo na Bizony řady 753-6, které se od původních brejlovců liší i vzhledem. Většina modernizovaných strojů je v současnosti osazována také zabezpečovačem ETCS a tak se nemusíme bát, že by brejlovci z našich kolejí v blízké budoucnosti vymizeli úplně. Pro dnešní legendy jsme si v muzejním depu Českých drah v Lužné u Rakovníka natočili lokomotivu T478-3-101, jednu z prvních muzejních své řady.
Železniční přejezdy jsou stále slabým článkem v bezpečnosti silničního i železničního provozu. Vzniká zde stále ještě mnoho a mnoho nehod, na nich se podílejí jak uživatelé silnic, tak i zaměstnanci železnic. Příští tři filmy nám přiblíží přelom 60. a 70. let 20. století. Dnes se budeme věnovat přejezdům. Místa, kde se kříží dráha s pozemní komunikací, bývají svědky nehod různých i hrůzných. I když je přejezd zabezpečen závorou nebo světelným přejezdovým zařízením, může dojít poruše. Co potom, uvidíme. Provoz na chráněných přejezdech je ohrožován zejména tehdy, když je poroucháno výstražné světelné zařízení nebo mechanické závory. Mechanických závor může být porouchán jejich pohon nebo poškozena břevna závor. Závorář pak musí před příjezdem vlaku přejezd střežit a po uživatele komunikace na zákaz vjezdu nebo vstupu na železniční přejezd upozornit. Závorář poruchu ihned ohlásí, aby mohly být vlaky spraveny a závada co nejrychleji odstraněna. V těch případech, jde-li o obsluhu závor na místě, lze bezpečnost silničního i železničního provozu rychle a spolehlivě zabezpečit. Mnohem nebezpečnější jsou případy, když se porouchají mechanické závory obsluhované na dálku. Zde je několik možností, jak vzniklou situaci vyřešit. Závorář zjistí poruchu včas. Podle grafikonu vlakové dopravy má osobní vlak projíždět kolem stanoviště až za 6 minut. Ze sousední stanice odjede až za 3 minuty. Proto má závorář dostatek času, aby o poruše spravil sousední stanici, případně předchozí stanoviště na trati. Při jízdě vlaku musí být přejezd střežen, nebo musí být vlak o poruše závor spraven. Jiný případ. Vlak už nemohl být o nepředvídané události spraven. Avšak k porouchaným závorám přijíždí kolem stanoviště obsluhujícího závoráře. Závorář proto může vlak spolehlivě zastavit a spravit ho o vzniklé situaci. S velkou opatrností musí přejíždět přejezdy drobná vozidla, pro která nebyla nařízena obsluha závor. 100 metrů před přejezdem dává řidič vozidla návěst 55 pozor a podle potřeby ji opakuje. Rychlost vozíku přizpůsobí tak, aby mohl včas a spolehlivě v případě potřeby zastavit. Jeli jsme na stanovišti drezíny VM1452. Tento motorový vozík s motorem T52 vyráběla Tatra Kopřivnice od roku 1933. V roce 1954 výrobu převzal Trnavský závod Dopravostroje. Do ukončení výroby v roce 1968 vyjelo celkem na 3000 vozíků. Ještě nás čeká tehdejší novinka, bílé blikající světlo výstražníků světelného přejezdového zabezpečovacího zařízení. Tato takzvaná pozitivka se začala zavádět v roce 1968. U přejezdů zabezpečených výstražným světelným zařízením ovládaném jízdou vlaků přecházejí povinnosti o zjišťování a hlášení poruch
na pracovníka podle umístění indikačního zařízení. Střežení a spravování vlaků zařídí pracovník, na jehož pracovišti byla porucha výstražného světelného zařízení zjištěna. Na přejezdech se postupně zavádí nový způsob zabezpečování provozu, takzvanou aktivní návěstí, to jest pomalu kmitajícím bílým světlem. O poruše výstražného světelného zařízení na přejezdu spravuje výpravčí vlaky rozkazem V a OP. Rozkazem OP část A spravuje výpravčí vlaky, nemůže-li být pracovníkovi střežícímu přejezd ohlášen předvídaný odjezd nebo není-li přejezd střežen. Rozkazem V spravuje výpravčí vlaky, když přejezd je střežen a zaměstnanci může být ohlášen předvídaný odjezd vlaku. Vyjmenujeme si případy, kdy přejezd musí být střežen. Výstražné světelné zařízení se závorami je poroucháno, nebo i jen jedno břevno závor nelze uzavřít. Nebo nelze uzavřít třeba jen jedno břevno mechanických závor. Je-li poroucháno předzváněcí zařízení nebo varovné světelné zařízení. Třeba jen jedno břevno závor je dočasně odňato, nebo není-li natřeno předepsaným způsobem. Nebo výstražné světelné zařízení bez závor nevaruje předepsaným způsobem uživatele pozemní komunikace, že se k přejezdu blíží vlak, posunující díl nebo jiné drážní vozidlo. Přejezd musí být dále střežen, je-li označen silniční dopravní značkou vlečkový přejezd. Dále, pokud je přejezd dočasný a jeho zabezpečení by nebylo hospodárné. Potom v době, kdy střežen není, musí být přístup na něj znemožněn. A konečně v případech, je-li střežení přejezdu předepsáno jako trvalý způsob jeho zabezpečení. Pracovník dráhy, který přejezd střeží, musí mít buď služební stejnokroj, nebo červenou pásku na rukávě, nebo služební čapku. Pracovník musí být vybaven předepsanými návěstidly, píšťalkou, červeným praporkem, ruční svítilnou a třeskavkami. Otevřené závory na železničních přejezdech představují vždy velké nebezpečí, kterému je nutno čelit rychle a se znalostí věci. Jenom tak se zamezí nehodám, které v minulosti otřásly svědomím celé železničářské veřejnosti. Komentář zřejmě naráží na tragickou nehodu v Podivíně z roku 1950, kdy na přejezdu zahynulo 34 cestujících autobusů. Film byl zřejmě již hotov, když u Mladé Boleslavy 28. července 1969 zapomněla hradlářka zavřít závory. Ve zničeném autobusu zahynulo 23 lidí. Příště pojedeme po nesprávné koleji. Nebojte se, nebezpečné to nebude. Chcete vidět své fotografie v pořadu Pozor vlak? Pak sledujte naše fotovýzvy na Facebooku.
Končíme, ale samozřejmě ještě vyhlásíme soutěž. Otázka zní, kolik váží betonový pražec z první reportáže tohoto vydání magazínu Pozor vlak. Správné odpovědi posílejte na adresu uvedené na obrazovce, a to do 15. března 2024. A o co hrajeme? Pro tři z vás jsme připravili plechové tabulky Pozor vlak. Mějte se krásně a železnici zdar. Snad to řeknu dobře. Inu vyrazili na to reportáž. A co jsme pro vás připravili? Tři tabulky, Pozor vlak, plechové, úplně škaredé. Vůbec o ně nesoutěžte, protože jsem to pokazil. Můžeme to zkusit? A zkusme. Můžu? Ano. Fouká. A to už se dostáváme, já to nejsem schopný říct to tam. To už se dostáváme právě. Ale já bych použil něco z toho, co už máme.